Milý Ludvíku, je zde nádherně. Přednášky jsou ohromně zajímavé. Dověděla jsem se spoustu nových věcí, třeba o Trockém. Budu ti vyprávět. Vládne tu zdravý duch. Každý večer nás Pavel učí nové písně. Tady poznávám, co je síla optimismu. Jsem šťastná. Tvá Markéta. Milá Markéto, optimismus je opium lidstva. Zdravý duch páchne blbostí. Ať žije Trockij.